No zalehni. No, pořádně se tam zbal. Brzdi! Předposlední kopec Monte Grappa, já jsem tam byl jasně nejsilnější. Michal odpadal a já řekl jsem mu, Michale, líbíš se mi. A Michal... Co je, Václave? Ale mě bolí záda. Máš chvilku? No já točím pro olympijský magazín. Jo, hned tam jsem. Omlouvám se, to je velký fanda Václav, ten nás podpořil na Giro, takže na chvilku mizím. Ahoj. No, jsem si zkusil dát 120 a chytli mě trapézy, záda, tyjo, nějak to není dobrý. To by mohlo být řidítkama. Řidítkama. No podívej se na Manfreda. A jak na Manfreda, kdo to je? Já ti to ukážu. Tak Václave, tohle to je Manfred. To je legendární koloběžka Honzy Vláška, která najela už krásných asi 30 000 km. Ujel na ní Tour de France, Paříž, Roubaix. Tahle ta koloběžka je výjimečná svými řídítky. Jsou vlaštovkovýho typu. A vlastně umožňuje jezdci tu nejpřirozenější polohu, což je vzpřímená pozice. A tenhle ten postoj je v pohodě, ale jakmile je dáš víc jak 100 km, 150, 200, nebo několik dní, tak to už víc bolí. Podívej se, jo. Držím řidítka a jak jsem ohlej. Jo, to je pohoda. Vidíš. Jo, já fakt stojím úplně rovně. Jako vůbec nejsem závodák, jo. Ale je to pohoda. No ale stejně tohle je pocit. To jsem závodák, to mě baví víc. No. Vidíš, Václave, takže jednoduchou výměnou řidítek získáš z úžasný závodní koloběžky výletní nebo expediční stroj. Takhle jednoduchý to je. Jako já jsem spíš závodák, jo, ten závodní typ. Ale tyjo, kdybych chtěl zase nějakou challenge, jo, dát si něco delšího. 120, 150, 200. Tak to je super věc. Do toho jdu. Dík.